udělal pro blaho naší země Ferdinand Dobrotivý? Zkusme vyjmenovat. Ten dvouminutový proslov má jediný účel shromáždit redaktory časopisu Babylon, aby mohli předat cenu Ferdinanda Dobrotivého. Tedy cenu pojmenovanou po člověkovi, který mluvil 6 jazyky, včetně docela solidní češtiny. Takže úroveň té češtiny můžu posoudit a je na úrovni současného premiéra České republiky. No, ten pán tady byl vladařem ve chvíli, kdy se otvíralo tady do nádraží, že někteří z vás, když vyběhnou ven na peron, uvidí nejstarší nádražní budovu. Je to teda koně střežná budova a naproti přes cestu. A opět, co čer nechce, Ferdinand Dobrotivý, propagátor a zakladatel českých a moravských železnic. Sestry a bratře, základem Babylonu je dělat se legraci s veškerou vážností a obřadností, kterou k tomuto posvátnému úkonu a úkolu odjakživa patří. Svět, na kterém nám bylo dáno plout vesmírem mezi hvězdami, jako na lodi bláznů, je podivuhodný. Za 5779 let od počátku historie zažilo lidstvo na své pouti několik inkarnací. Od velkých starověkých civilizací až po současnou planetu opic Gabriela von Maxa. Vážnost věci umrtvuje, splošťuje, blbovatí je, což je základ duševního mrzáctví, čili svazáctví, které pojímá svět jako obelnou placku, kterou si samo uhněte, pak jí sní, vysere a nakonec z ní vyští. Babylonský elixír bytí nic nemění, nechce ničeho dosáhnout, nejsme učitelé, karatelé, politici, akademici, historici, novináři a jiné druhy otrapů, kteří od pádu člověka sají lidem krev jako komáři. Odmítáme pravdu, která umrtvuje duši, křiví mozek, ohýbá kosti. Jsme pro neposkvrněné početí, čili šlechetnost. Byli jsme před republikou... Byli jsme před republikou a budeme i po ní. Babylon funguje jako prastaré pohřební bratrstvo. Provádíme pohřby, svatby, pitky, slavíme slavnosti, konáme obřady, pořádáme poutě a slavnostní pochody. A také udělujeme cenu Ferdinanda Dobrotivého, posledního českého korunovaného krále, který je nám symbolem urozeného bláznoství, pravé šlechetnosti, jejíž nositel koná něco dobrého na poli své profese či péče o blížního bez ohledu na hmotný prospěch, ba za cenu přemáhání nepřízně doby či osudu, stereotypního, iracionálního, stejně jako racionálního, myšlení plného floskulí a předsudků, a je tedy nejen svými současníky, ale ještě i dnes, či právě dnes, považován za podivína, ne-li za blázna, možná i právem, přiložíme-li na naši současnost její vlastní měřítko strojové výkonnosti a účetní efektivity, ukázalého hromadění bezcenností a chladného profesionalismu. Za rok 2019, který teprve začíná, jsme udělali cenu Ferdinanda Dobrotivému panu Jaroslavu Blaškovi. Vyzývám jeho syna Michala, aby si přišel cenu přes. Byť absolvoval akademii, škola v Jaroslavu Blaškovi nedokázala ubít to, co dostal do výjimku od Pána Boha. Ve svých úctyhodných 91 letech zůstává stranou takzvaného dění, provozu honosně zvaného výtvarné umění. A jak dostal, předává dál.
V roce 68, kdy nemohl vystavovat, učil pan Jaroslav v Liduškách. Ve Štítného ulici na Žižkově, na Petrském náměstí a pak ještě na dvou místech a odevšad to vždycky vyhodili. Jak jsem tam byl, tak hned byla celá škola plná krizepných dětí, vzpomíná pan Jaroslav. Já ta dětské vždycky nechal. No přece nebudu učit. A když byla hospoda někde blízko, tak jsem šel na pivo. Ta děcka dovedu sama. Co by jim člověk mohl poradit? Nic. Děcko je největší tvůrce. To je fantastické, co děcka dovedu. Jejich fantazie je bez hranic. Plácne to tam a je to tam. Zatím člověk tady tento akorát kopnout do rytě. Co s tím? Umění se může věnovat jen ten, kdo má bohatý rodiče. Když se Jaroslav Blažek zpočátku snažil malovat jako úbrka, stačil jeden malý podnět, aby se vesnický realismus v úzovkách pajcovaný secesní dekorativností stal pasem. Přes figurativní malby 60. let na pomezí abstrakce či čistě abstraktní obrazy se ve své vrcholné tvorbě Blažek vrátil na jižní Moravu, odkud pochází, folklorní námětům, které ale nepojal jako nějakou regionální selanku, ale povýšil je do proudu umění, které protéká lidskou civilizací, napájící se mnoha prameny, odkazujíc soškám a jeskyním malbám lidí z doby kamenné. Zcela zrušil folklorní kánon, jaký uslovovali všelijací národní tvůrci a buditelé, a které pak v duchu nejedlého po desetiletí pilovali bolševici a lidové umění představil jako to, co skutečně je. Neměný lidský archetyp, který je přímo antitezí pokroku, na kterém byla vystavena celá marxistická dějiná eschatologie, stejně jako je představa věčného růstu a nekonečného konzumu. Blažek převrátil dějiny a vydal se proti proudu bolševického či jiného času až braná mytologie, kde vyvěrá pramen žití. Blažkův tanec, víno, zpěv je prastarý rituál zcela mimo jakýkoliv pokrok a jeho ideologie. Ke své cestě do pravěku přitom Blažek použil prostředky moderního umění, které mají pravzor v prehistorickém umění, stejně jako v umění domorodých kultur. Z Blažkových obrazů, folklorních tanečníků, muzikantů, zpěváků, jako kdyby na nás zírali bohové a bohyně z chrámů pravěkých civilizací, stojí strnule a nehnutě, jako kdyby zde byly od počátku věku. Na tvářích lidí bohů nejsou patrné žádné emoce. Nebylo to vůbec agresivní, jenom se mohl odvět, se jí dál. No, až přijde znovu, tak mu nám dotržky. Strnulé měsíční tváře svatevčanů, zavěšené v absolutním bezčasí, hledí přes sebe spojené osudem, jakousi odvěkou vinou, jako kdyby se ženil vodík s rusalkou. Němé bytosti, zvířata, stromy, lidé se dorozumívají pomocí houslí a kůň veze svatevčany na veselku a pak rovnou na onen svět. Stejně jako postavy jezdců vznášejících se na modrých koních, točí se v magickém kruhu věčného koloběhu zrození, života a smrti, stojí, setí a sklizně, střídejících se ročních období, Blažkova lidová veselice, zpěv, tanec, koně, písně má magický zásvětný charakter, stejně jako jej mají mladopaleolitické malby koní a bíků vlasko, nebo románské reliefy na hlavicích sloupů venkovských kostolíků v Auvergne. Blažkovi to bylo vloženo do kolébky v kraji, kde se narodil, v nejjižnějším cípu Moravy, mezi řekou Moravou a Dyní, mezi Mikulčicemi a Pálkou.
Šel jsem do světa do Prahy, že budu malířem, říká Blažek v rozhovoru pro Babylon o svém nutkání malovat. Člověk chtěl být moderní, každý tím projde, někdo úspěšně, má to hlavu a patu, u někoho je to takový zmatek, to je můj případ, asi. Furt mě to ale táhlo na Moravu. Na otázku, čím ho oslovil abstraktní malba, odpověď. Že by mě nějak oslovila, nevím, já ji nerozuměl. To vždycky člověk někde něco vidí a chce to pak sám taky zkusit. Když jsem maloval takové ty velké plachty, ani nevím, kde to je, někde srolovaný, takové různé motaniny, ani nevím, kde jsem to viděl, ale vidět jsem to někde musel, protože jak by mě jinak napadla taková polovina. Potom jsem maloval úplně jinak. Měl jste nějaký předobraz? Každý má nějaký předobraz, taky jsem přemýšlel o tom, jak malovat. Ovšem přemýšlení, člověk přemýšlí a vymýšlí velké tento. Všechno na světě už bylo. Každá čárečka, akorát to nějak vyjádřit tu pravou chvilku, která třeba zase pomine. Ono to není nic tak zvláštního, to lidové umění, člověk si musí sednout a cik-cak. Je to čistě okamžitý nápad. Ale žádný nápad. No tak samozřejmě nápad, nebo spíš chuť. Já tady můžu sedět a čumět na to jako hůl, co s tím, a nápad nikde žádný. Já si to nepředstavuju vůbec nijak. To je něco, co je nezdělitelné, co je správné, čisté. Na ten folklor se nabalilo také jeho svědstvo. Snažíte se zachytit vaši představu lidové kultury? Ale nemyslím si. Plácám to tak, jak můžu, nebo jakou mám barvu. Co si budeme vykládat? V televizi občas běží nějací staří Egypťané nebo Inkové. Kriste Pane, tam je všecko. To muselo už tisíce let předtím zrát. Takže tak tady něco. Maléřů máme, zpěváků, sviní různých. Kriste Pane, to je hrůza. Teď v těch novinách manželka kupuje blesk. Tahle ukazuje tohle, tahle tohle. Ale že by existoval nějaký truhlář, to neexistuje. Klobásky dnes a tenkrát. Řezník to byl mistr. V kostnicích to byl nějaký strouhal. Když rozvážel své výrobky, tak si se mohli po celé dědině zbláznit, jak to vonělo. Dneska je to na potrestání. Fajnovější prasa by něco takového nežralo. Odkud jsou ty zelené modrý koně a měsíční obličeje? To jsou otázky. Prostě to tak přišlo. No, něco jsem tam plácel a hotovo. Každý to má nějak. Někde to dělá tak a druhý jinak. Nepřemýšlel jste o tom, prostě se namoval, jak jste to cítil. Ale přemýšlel, přemýšlíte i z vás blbec, nepřemýšlíte a to též, co si budeme povídat, buď to přijde nebo nepřijde. Když jsem se Blažka napůl nasupeně a napůl v legraci zeptal na zvláštní světlé pastelové barvy na jeho obraze v 60. letech, zda používal latex, Blažek odpověděl, že maloval všeckým, co našel. Když jsem se ho pak už docela nasraně zeptal, jestli tedy maloval pravou nebo levou, prohodil. Ale to je jedno, já můžu tou i tou, na tom nezáleží. Blažek své obrazy nepromýšlí, maluje levou, pravou, tím, co mu přijde pod ruku a k tomu pije bago, nebo pije bago a k tomu maluje. Mimo hřiště hrál i v kapele. Na akademii, která jinak podle něj byla na hovno, založil vedle fotbalové jedenáctky i cymbalku. Stejně jako škola Míla Blažka i veřejné dění. Blažek ruší dobové či jiné souřadnice. Maluje cik-cak. Na vernisáži jeho obrazů v pražské prodejnce jsem Blažkovu svobodnému tvůrčímu aktu, zbavenému vší ubíjící intelektuální, vizuální, etc. klecovitosti řekl, že maluje jako šimpanz. Každého druhého by to nasralo, Blažek byl ale blažený. Umění není od toho, aby nás utvrzelovalo v našich představách,
podkořovala našim myšlenkám, našemu cítění, vnímání, chápání, ale naopak, aby z nás vytrhávalo, aby nás z nich vytrhávalo, osvobozovalo od nich, dávalo nám nahlédnout na skutečnost a její skryté významy jinak, nově, z jiné strany. Blažek nevytváří žádnou fikci, nemaluje svět na růžovo nebo na černo, nic nesimuluje, nic nám nechce sdělit. Jeho obrazy nemají legendu, nevypráví žádný příběh, nemají žádný účel ani smysl, než kvůli snad koncept. Jeho vize lidových slavností stojí mimo čas a prostor. Chrání nás před blbostí, vytrhávají nás z toho, co takzvaně je, a přenáší nás někam, co takzvaně není. Jaroslav Blažek je akademií neskažené dítě v historické Venuše, které maluje, kreslí, ryje své vize bez ohledu na Českou republiku léta páně 2019 nebo jinou podobnou hovadinu, pokud se tedy nejedná o fotbal nebo rozdíl mezi Bakem a Chorvátem, který je podle Blažka fantazie, i když někteří tvrdí, že se po něm blbne. Já jsem chtěl vám říct, jako že jsme to, Petře, špatně slyšeli, jestli bys to nemohl přečíst ještě jednou. To mít nejenom jednou, ale ještě třikrát dokonce. Tak teďko předáme cenu Ferdinandela Dobrodivého a potom se budeme celý večer číst tyto ještě vrátce. Kde je Blažek? Za tebou. Aha. Zástupce rodiny Michal Blažek, dámy a pánové. Dávají příjem, se jmenuje Františka, chodí do školy, aby... To je, jdete do světla, vlastně o předání, potlesk pro Jaroslava Blažka, laureáta ceny Ferdinanda Dobrodivého za rok 2019. Bravo. Navzdory tomu, že jsem přežil laureátovu otcovskou výchovu, tak děkuji redakci Babylonu. A slovy mého otce, ta redakce teda, ve vůči redakce, tak se pokusím to napodobit, říkal, dvojtečka, nech dojdu! Závažné filozofické sdělení a velký potlesk pro laureáta ceny Ferdinanda Dobrodivého za rok 2019 Jaroslava Blažka. Nech dojdu! Je tady mezi námi spousta přátel ze Slovácka, tady novinář Radek. Máme tady prakticky žákyní Jaroslava Blažka, Lenku Jurečkovou ze Slovácka, dokonce i ten saxofonista v tom tričku Harley Davidson přijel z dalekého Kyjova zahrát svá saxofonová soula. Dámy a pánové, to je pravděpodobně z programu předávání cen Ferdinanda Dobrodivého za rok 2019 všechno. Čírku na Dejvické nádražce vám zahraje oblíbený Arno z Kostu nádražka Tutti Frutti Rock'n'Rollman. Dobře se vám té Rock'n'Roll a žije dál stejně jako monarchie, jak se stále vrací. Tu pro vás dneska budu hrát, kdy jste si klidně na stoli.
57, 58. A my si dáme teď jednu takovou skladbu, která původně byla vlastně složená čakru se jako strou. A my to samozřejmě děláme jako rock'n'roll. CC Rider! Pro vás se nebudu váhat ani trochu zmotit.